já jsem Tomáš, jak se dneska máte? To nevěříte, co mi se stalo normálně, jo. Normálně jsem dnes. Řekni svůj příběh. A dám příběh, jo. Já jsem chtěl pomoct společnosti. Foreste, řekni svůj příběh. Chtěl jsem pomoct společnosti a chtěl jsem vzít kus padajícího klacku prostě si domů. Jenomže pán sekuriťák mi řekl, že tento klacek se nemůže vzít do osobního vlaku. Byl jsem zrozen. Nýbrž zítra, což znamená dnes, a to je 8. února 2015, budu volat na České dráhy, je mi jedno, že to je v neděli, ale zavolám na České dráhy a zeptám se, jak to funguje. A podám stížnost na tohoto pána. Nýbrž jsem rozhořčen, jsem naštván a ten jeho ignorantským chováním, kdy ke mně vulgárně se choval a říkal mi, ať vypadnu z nádraží, i když jsem si koupil lístek, mě naštval. Budu se těšit na další jednání. Ano, parádámek, a co říkáte na to, že jste se dopustili přestupku tím, že jste odložil ten klacek před nádražím? Byl jsem unaven a byl jsem znaven po tak dlouhé době, jak jsem musel ten klacek nést z veřejného prostranství a chtěl jsem se vzít domů. Nýbrž ten sekuriták mi řekl, ať si to strčím do rektálu. A to jsem ještě, Tak jak to bylo přesně? Že si to máš strčit? Máš to strčit do prdele. Byl kým vulgární, ano, byl kým vulgární. Byl. Proto jsem naštván. Protože já jsem řekl žádné sprosté slovo, choval jsem se normálně, úplně v klidu. On nezvládl situaci. Byl prudérní. No, to stačilo.